17, 16, 8, 7, odmocnina ze 100, odmocnina z 10, 1, 0, teď, jedeme. Takže ahoj, já jsem Drobek a vítám vás u dalšího videa ze hry GTA 5. Jak můžete vidět, vrhnul jsem se rovnou na závodní misi, což teda bude velký problém v mém případě, protože já vůbec řídit neumím. A pokud by vás to zajímalo, tak teď tady vedle mě leží můj kocour a moc se mu nelíbí, že tady takhle řvu, ale to má hold problém. Takže, to jsem nechtěl, sorry. Tenhle závod, tahle mise mi vždycky dělala strašný problém a teď asi vidíte proč. Do prdele. No ale o čem jsem chtěl mluvit hned takhle na začátku. Děkuji vám moc za 10 lajků u minulého videa. Strašně mě to namotivovalo, takže točím další díl po takhle dlouhé době. To úplně dává smysl. Ale ne, jsem to opravdu strašně rád a ty hry budou asi vycházet takhle sporadicky, protože opravdu člověk, než se k tomu dokope, tak to je hrozný. Zároveň všem tady, co sledujete herní kanál, bych chtěl trochu s lítostí oznámit, že ruším sérii z FIFA, protože nechci říct, že se vám nelíbí, dislikey tam nejsou, ale není oblíbená, moc lidí se na ní nekouká a pro mě to nemá cenu dělat, když to lidi nebaví, takže já si FIFA budu klidně hrát sám, ale točit to teda nebudu. Točit budu GTAčko a přidám k tomu nejspíš ještě jednu sérii a uvidím jakou. Možná to bude Mafie 2 nebo Crysis 2, nebo nějaký Star Warsy, myslím, že Battle něco, nevím, jak je to dál, a nebo nějaký Need for Speedy, když to asi ne, protože jak jsem viděl, tak sportovní hry vás asi neberou. Teď už ale k tomuhle závodu, já si zatím vedu překvapivě docela dost slušně. Jak já jsem druhej. Já když se na to nesoustředím a melu kraviny, tak mi to docela jde. Tohle je samozřejmě jedna z těch vedlejších misí, která nemá na příběh v podstatě vůbec žádný vliv, ale pro mě je to challenge, protože se mnou a s řízením ve videohrách je to hrozný. Opravdu, já až budu dělat autoškolu, jakože mě to čeká za nějaký rok a půl, tak boha jeho, no to dopadne. Dobře já. Nevím ani jaký jdeme kolo, protože jsem se na to vůbec nesoustředil, ale doufám, že už nějak budeme na konci druhýho. Jeď. Já jsem lempl, ne, přesně proto tuhle misi nenávidím. Ach jo, a teď jsem poslední. A to jsem si vybral docela dobrý auto, protože já jsem to dřív vždycky jezdil s různýma šunkama a sakra. Ale i když mám teďka stylový fáro, tak to nejspíš nedopadne dobře, no. Ach jo, já jsem to zakřik, tak dobře jsem to měl rozjetý. Jeď. No, to nebylo zrovna. Jo, no, už jsme třetí a zase ne. Sakra. Jinak dneska bych se kromě téhle mise chtěl podívat ještě minimálně na jednu, ale spíš asi na dvě. A zase se trochu hnout v tom příběhu. Takže já doufám, že už to bude u konce, tenhle závod nebudu stříhat, což je asi jediná věc v tomhle videu, kterou nebudu stříhat. Ach jo, krása. A jinak bych to chtěl udělat samozřejmě celý sestříhaný, protože myslím, že minule se vám to hodně líbilo. Bylo tam dost lajků proti té Fifě, takže to tak budu dělat i nadále. Sakra, idiot. Prohráli jsme, bohužel. Vidíte to, můj řidičský skill. Takže já si ten závod dojedu sám a až to bude hotový, tak se vozu. Takže já jsem se rozhodl, že se na ten závod vykašlu, stejně je to vohovně a vůbec mi to nejde, nebudu si tím drásat nervy, ani vám. Tady už beru misi rovnou u, jak se ten blbec jmenuje, u Simona, která je hlavní příběhová, je tam příběh, není to jenom blbý ježdění v autě, který mi navíc ještě nejde. Tak, tady samozřejmě přeskočím cutscénu, přeskoč to. Ježišmarja, jak se to přeskakuje, křížkem, že jo? Jo, a už jsem to zapomněl. Tak a teď samozřejmě pojedeme, nebudu vám prozrazovat kam. Jedeme ukrást jedno auto, takhle vám to řeknu. Tady je moje krásná fialová old school kára, kterou jsem vyměnil. Je to trochu, připomíná mi to auta z GTA San Andreas, jestli jste hráli, jakože jste asi určitě hráli. Tak, pojedeme na tu misi, máme samozřejmě ukrást káru, protože pro Simona tam asi jiný mise než s kradením aut nebudou. Teď jsem se lekl, že jedu v protisměru, když ono by to bylo úplně jedno. Tak, je to asi celkem daleko, ale stříhat to nejspíš nebudu, je to docela 82. No, a nebo to střihnu, aby jsme tady neměli samý ježdění v autě. Takže už jsme tady
Sakra. Takže stylově jsme přijeli a jsme rovnou tady. A myslím, že většina z vás už tuší, jakože asi určitě. Tohle je dům Michaela, další postavy ve hře, se kterou už jsme hráli v podstatě v první epizodě. Take out the gardener. Nesmí se nás všimnout ten zahradník, debilní. To býval někdy i problém. Sakra, všimnul si mě. Nevadí, aspoň to můžu doříct. Jsme teďka u Michaela, musíme mu ukrást auto pro Simona a bude to docela důležitý vzhledem k tomu dalšímu průběhu hry. Takže teď se to bude zase hodinu načítat, že jo. A ten můj PlayStation 3 je už starší, takový trochu zasekanější, takže na tohle to si budete muset zvyknout. Asi nejenom vy, ale i já. Někdy jsem tam dřív chodil i druhou stranou. Tak. Tady takhle no dobře, tak tady neproklouzneme. Ale zapnul jsem si takhle pomalý a tichý chození, takže teď už by si mě ten blbej zahradník neměl všimnout. Take out the gardener. Tak. Myslím, že teď už je to dobrý. A tudyma tedy vlezeme nahoru k Michaelovi. Michael, to je opravdu moje nejoblíbenější postava v té hře, je takový všestranný. Řídit celkem umí, což je hlavní devíza tady Franklina, který tady teď úplně dělá píčoviny, což nechápu proč. A střílet taky a práce taky, což jsou hlavně devízy Trevora, že jo? Ale Michael umí tak nějak všechno a já ho mám prostě nejradši. Během téhletý mise už ho teda získáme. Omlouvám se za spoiler, ale opravdu kdo by to neznal. Jo, Jimmy mi řekl, že jsem děvka. Tak jo. Pokusíme se tam proklouznout. Mimochodem, někde tady... Tamhle je Michaelova žena se svým koučem na tenis, který spolu budou mít potom malinký románeček v průběhu další hry. Ale tady, když tam vlítnete a tím pádem teda zkazíte misi, tak ten kouč, to není kouč na tenis, to je kouč na golf. To je jedno, ale prostě tady idiot se za ní sková. Ach jo. A tudyma se už leze do té garáže, že jo? Ano. Pro tohohle žlutýho krasavce si jdeme. Není náhodou někdo vzadu skovaný? Třeba pod tou červenou dekou, Frankline? Nemohl by tam někdo být? Nechceš to zkontrolovat? Ne? Nechceš? Tak nic. Tak teda jdeme zase k Simonovi, to je samý řízení tohleto. Jak mě to jde, to řízení, že jo, je tady na každém rohu. Já už chci prostě nějakou pořádnou přestřelku nebo bitku. I když tý se možná dočkám, no, nebudu spoilovat. Tak volá nám Simon. A my to auto rozflákáme, než ho tam dovezeme. Tady mele další kraviny, no. Tak krásně, teď můžete tím rozbitým oknem sledovat scénu, která se stane za 3, 2, 1. Teď. Ano, kdo ti to říkal, Frankline, ty idiote? Sakra, já sleduju scénu, nesleduju řízení. Ano, Michael nejspíš tušil, že Simon, ten plešatý podrazák, na něj chystá boudu. Chce mu ukrást káru. Takže se tam takhle hezky skovala. My teď kvůli tomu, že máme samozřejmě Michaelovo pistoli na zátilku, nebo na hlavě, nebo kde to je, to nevím, tak musíme dělat to, co on řekne, ale to je v podstatě to, co chceme dělat i my, takže pojedeme k Simonovi. Jinak, pokud jste neviděli minulý díl GTAčka, to jsem měl možná říct na začátku, tak se na něj podívejte, budu za to moc rád. Teď potřeboval jsem jenom nějak vyplnit čas, než tam dojedeme. A už jsme tady, zastav, Tome, zastav. A jsme tady. Teď po nás Michael bude něco chtít. A to, co po nás bude chtít, se mi hodně líbí. Já bych asi neměl mlčet, protože když mlčím, tak je tam takový blbej šum. Takže se omlouvám, pokud jste slyšeli kousek šumu. So sorry. I'm really fucking so sorry. Tohle to vyruším. Tomu po nás stejně bude chtít, aby jsme do toho najeli, do toho skla, že jo? Což my, Což my kurva uděláme. Takže nazdar, Michaele, Simone, ty idioté. Cook, jak se máš? Mr. Simon. Ještě dostaneme od Michaela jakési money, nevím teda za co. A půjdeme si to vyřídit už za Michaela tady s tímhle idiotem, Simonem.
Jo, tohle je dobrý fight. Ono, ty souboje pěstní jsou tady v GTA 5 strašně lehký. Ale když toho soupeře pustíte do komba, tak jste v podstatě mrtví. Dobrý. Tak jste v podstatě mrtví, protože on už vás pak žádný ráně nepustí a sám vás ubije. Bum. Chudák Simon. Zab ho, Michael, tak, správně. Ach jo, tohle by viděla televize nová. To by byla další reportážička. Opravdu, brutalita v GTAčku, tou tady nešetří a tohle je ještě hodně mírná mise. Pokud se dostaneme tam, kde musíme vydírat a tak trochu i mučit jednoho Afgánce, tak pochopíte, že tohle bylo proti tomu nic. Zatímco jsme tady chudáka Simona zbyli tak, že by to v reálném životě nemohl vůbec přežít, autosave použijem, tak tamto to bude opravdu hodně krutý, ale na to si počkáme. Takže máme tady Michaela. Myslím si, že už nebudeme dělat žádnou misi dneska, ale pořádně si to za Michaela užijem. Co říkáte? Já se podívám na čas, jak jsme na tom. No, já si myslím, že ještě jednu kravinku bychom udělat mohli. Ale to rozhodně, mezi to rozhodně nepočítám, nech se nechat přejet. Já tak miluju ten systém toho mlácení v GTAčku. On už nevstane. Nějaký prachy? Žádný prachy? To jsme si nedomluvili, že já tě tady pracně sejmu, ty mi ani žádný prachy nedáš. What? Tohle mi někdo psal k nějakému minulému videu, že tyhle zbraně jsou z DLCčka. Ale já teda žádný DLCčka jsem si nekupoval a jestli bylo samostatně stáhnutelný, tak jsem si ho stáhnul, ani o tom nevím. A tady máme dokonce náboje, tady odstřelovačky nebo Bůh ví, co to je. A tady do raketometu, takže počkáme si na nějaký auto. A nebo počkejte, vyprovokujeme policajty a pak si počkáme. Tak, už máme hvězdu, tak počkáme, až přijedou. To je opravdu otázka pár sekund. Tak, tam už vidíte na mapě z obou stran vidět fízlovský auto. Tak pojďte, kamarádi. Že by už jeli? Jsou to oni? Teď málem přijelo auto. Jsou to oni? Jsou to oni. Tak čau. To bylo slabší, než jsem čekal. OK, next one, try. No, nic moc teda. A co je tohle za bouchačku? Tak to je masakr. To je masakr, jak ho to úplně roztříštilo. A teď jsem se netrefil, škoda. OK, pořešíme to tady, moc jich tu zatím není, takže jsme tady úplně nemuseli chcípnout. A už letí helikoptéra, že jo, už je tady. Chcípni. A z druhé strany už jich taky je, že jo, tak tady zařveme. Ale tak to bylo celkem jasný, protože tady policajti v GTA 5 to opravdu, není to žádná sranda. Možná jste zvyklí, kdo třeba nehrál GTA 5, třeba z GTA San Andreaska, že tam ty policajti to bylo opravdu, už jsme chcípli. To bylo opravdu jenom nadělání si srandy z nich, ale tohle to je úplně jiný level. OK, tohle mě baví, to je moje nejoblíbenější činnost v GTAčku, prostě srát policajty. Tak to zkusíme ještě jednou, že jo? Ty kráso. A nebo já si ještě dojedu pro zbraně, abych to takhle neodflák. Dojedu si doplnit munici do těch dvou, jestli to teda půjde. A pak se ozvu. Takže já jsem tady zpátky, byl jsem tady v shopu. Bohužel jsem nesehnal náboje tady do těch. Já se nechci dívat do mobilu. Bohužel jsem nesehnal náboje tady do těch dvou krasavic, ale za to jsem si pořídil tady, flašku tu už jsem měl, ale pořídil jsem si tenhle skvělý nůž, takže ten určitě budu využívat. A tady, ne, kde to mám? Jo, to je tohle. Pořídil jsem si tenhle super samopal s kulatým zásobníkem. Asi to není přímo Thompson, ale strašně mi to Thompson připomíná. A já miluju Thompson. Kdo by nemiloval Thompson? Všichni, kdo milují mafii, musí milovat Thompson. A já miluju mafii i Thompson. Když nad tím tak přemýšlím, tak tu dvojku asi taky točit budu. Ale teď musíme zase vyprovokovat další hajzly. Jinak opravdu, koho to nezajímá, tak se nedívejte. Žádný postup příběhu už nebude. Ale já tady teda se smažím tyhle chudáky. To bylo brutální,
Ježišmarja, chuděruj, přejelo auto. Aj, nechytím. Žádný postup příběhu už nebude, ale tohle je prostě GTAčko. Já tenhle už miluju. Já ho miluju, ten je určitě taky přidaný z nějakého updateu. Jak když jsem tu hru hrál dřív, tak tam určitě nebyl tenhle nůž. Prostě trefice, už tady budou ty policajti. Jo, konečně. Tak jo. Vezmeme si tenhle super samopal, já v tomu stejně budu říkat Thompson. Půjdeme na ně. Tak kde jste, chlupatý? Kde jste? Už je vidím. Vypadá to, že to vedle řidiče jsem sejmul, teď chybí ještě ten druhej. Nebo jsem je sejmul oba? Jak já jsem šikovný. Jeden. Druhej. Třetí. Čtvrtý pán na holení. Už zase letí helikoptéra. Normálně ji sundáme svini. No, předtím budu muset pořešit to, co se děje tady dole. Ještě tady jsou parchanti, že jo? No že jo, já jsem to hned říkal. A rozhodně jsme na tom i celkem dobře se životama, že bychom tady nemuseli úplně brzo chcípnout a mohli bychom si to hodně užít. Krásu, možná bych se mohl dostat i na hranici 5 hvězd. Kde je ta helikoptera? Támhle. Spadni. Škoda, přeškoda. Názdar fízlouni. Už jsme chcípli. Nevadí, myslím, že tohle bylo hodně povedený. To je opravdu mé nejoblíbenější kratochvíle, jak říká Agraelus. Mimochodem Agrael mám v doporučených kanálech, a.k.a. mých Let's Play vzorech. Takže pokud jste lidi, co nesledují Agraela, tak se určitě podívejte na Agraela. Stejně tak jako na Flygana a Pedra, které mám v Let's Play vzorech. Ale to je úplně jedno, protože tohle je konec dnešního videa. Já vám děkuji za to, že jste se podívali na další Let's Play ze hry GTA 5. Ještě tady pro srandu někoho se smažíme, že jo? Chudák. Nazdar. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, pokud jste neviděli nebo chcete vidět znovu, tak se podívejte na některé z předešlých epizod. Já to teď budu sestříhat a uploadnout a budu se na vás těšit buď u GTAčka nebo u nějaký jiný hry, u FIFA už nejspíš ne. Ty krása, jsem dobře prostřelil gumu. Tyjo. Já jsem úplně zapomněl, jaká je to ta GTA. Já už neumím mluvit, sorry. Já jsem úplně zapomněl, jaká je to sranda to GTAčko, řeknu to takhle jednoduše. Já jsem brutální bastard. Dobře, tak jo, uvidíme se příště. Čau.